Ale dá se říct, že ten dnešní zápas jste neprohrali v závěru. Ztratili jste to možná o trošku dřív. Určitě, dneska jsme dobře začali, řekli jsme si, že musíme mít větší pohyb a hrát úplně jinak než včera, a co se nám povedlo. Měli jsme na začátku šance, dali jsme jenom jednoho góla, což je škoda. Pak jsme dostali na 1-1 a pak jsme dostali takový blbý góly, kterýma to otočili. Jo. Takže určitě ten jako závěr dalo se srovnat, ale určitě jsme tam už našimi chybama jsme jim dávali ty šance a oni je využívali, jo. Což je škoda. Asi důležitá pasáž byla ve druhé části, kdy skutečně Boleslav využila vaše chyby, hlavně ten gól těsně před koncem druhé třetiny asi byl hodně důležitý. Určitě, ten gól vlastně do šatny, tam jsme vyrovnali, bylo to minutu do konce a tu už musíme udržet. No. Tam to byla strašná škoda, že jsme dostali na 3-2 ten gól a po naší chybě. Prostě stalo se, snažili jsme hrát do konce, nepovedlo se, nemají vyhraný 4 zápasy, že my se nezdáváme a jdeme dál. Jste ale nicméně na pokraji vyřazení nebo prohry v téhle barážové sérii. Teď musíte nutně zvítězit z Boleslavy. Vlastně všechno, co ještě máte, všechny síly musíte vrhnout toho zápasu a vyhrát ho, jinak vlastně končíte. Říkám, ještě nevyhráli 4krát a my se tak nezdáme. My tam pojedeme s tím, že budeme chtít vyhrát a prostě tu sérii otočit, nic jiného nám nezbývá, že jo? Prostě jdeme do toho naplno a každý zápas prostě chceme vyhrát. Dobrý, díky. Zdenku, zeptal bych se na ten nájezd, který vlastně na finále mohl rozhodnout. Jak jste to viděl, ten svůj nájezd? Zkoušel jsem ho natáhnout, aby z té levé strany, abych si tam udělal místo a čekal jsem, jak se mi hne, bylo tam místo mezi nohama, tak jsem ho chtěl překvapit a mezeru tam měl, ale blbě jsem to trefil do betonu a prostě to nepadlo. No. Tady padlo, že vlastně asi rozhodl ten třetí gól 3 vteřiny před koncem. Co se tam přihodilo, že vlastně takhle krátce před přestávkou jste inkasovali? Nevím, jako neřekl bych, že rozhod, prostě všechny góly, co dostaneme, prostě nesmíme dostávat, jo, ale nechtěl bych to sladit na ten gól. A prostě říkám, vyrovnáme a musíme to udržet za každou cenu, no. Prostě tam stala chyba, ale určitě jsme to nevzdali a snažili jsme to otočit. Ve třetí třetině se dal očekávat váš nápor, abyste vyrovnali, ale nedisciplinovanost vám ho znemožnil. Vlastně dvakrát hned na začátku jste byli vyloučení. Co k tomu říct, tady k té nedisciplinovanosti? Nevím, to asi z přemíry snahy, prostě chceme, každý chce, nikdo nechce nic vypustit a rozhodčí mají takovýhle metr, prostě pískají úplně všechno. Nevím, prostě já si myslím, že to je z té přemíry snahy, nikdo to nechce udělat sváně, že jo, takže z toho to asi pramení. Ten závěr byl hodně hektický, jak moc bude chybět Milan Kraft, který dostal trest ve hře? Já nevím, jestli příští zápas nemůže hrát, nebo jak je to, ale pokud je to tak určitě bude chybět, že? Je to kvalitní hráč, který nám tvoří lineu, že? Který nám tvoří celou pětku, takže chybět bude, ale musíme se s tím poprát a máme tady další hráči, který ho zastoupí. Jste zmínil ten povedený nástup, který jste si tentokrát uhlídali, ale u té druhé třetiny to vypadalo, že se to trošičku vrátilo do těch kolejí, jako včera vlastně za druhou třetinu jenom 3 zákroky Marka Švarce. No, říkám, chtěli jsme do toho vlítnout a trošku aktivnější včera a to se nám povedlo, ale dali jsme to jenom jednoho góla a ta druhá třetina, prostě už to bylo zase ovlivněný vyloučením a přesilovkama, ale já si myslím, že se nemáme na co stydět, že jsme prostě dneska bojovali až do konce.